Dámy a pánové, naším dalším hostem je zcela čerstvá Miss Andrea Bezděková. Andrea Bezděková je zcela čerstvá Miss České republiky. Dneska je úterý, tak předevčírem, že jo? V sobotu. V sobotu vlastně, v sobotu. Šťastná? Šťastná. Jo? Byly to nervy? Byly to nervy až při vyhlašování. Až při vyhlašování, no to je jasný, předtím vlastně to děláte všechny to samý. No, ale oni ty naděje tak nějak od třetího místa pomalu vyprchávají. Třetí, druhá. Jo, tak když to vyhlašuju, no. jo. Že si člověk říká, teď už mi zbývá jenom první. No, a to... Jo, to bych byl taky nervózní, to mě nedošlo nikdy. Co by vlastně jste dělala do teďka? Doteď jsem byla, vlastně pořád jsem studentka. Co studujete? Fakultu tělesné výchovy a sportu. Vy děláte tělesnou výchovu? Mm-hmm. Já dělám ve volném čase. A tak to studujete pořád? Zatím jo. Jo, zatím? Už to jde stranou? No, mám pár absencí, takže se obávám, že by mohly nastat nějaké komplikace. A to by mohly být komplikace, jako že už byste se nedostavila do školy? No, z důvodu nedostatku kreditu. A kreditu? No, že musíte sbírat kredity na to, aby vás pustili dál a já bych mohla o některý přijít. Vy tam sbíráte kredity na tu školu? No, ty se musíte zasloužit. Jste si jistá, že to je nějaká řádná vysoká škola? Nebo je soukromá? Není. Není soukromá. Mm-mm. Vy dostáváte kredity a podle kreditů pak můžete postoupit jako ke zkouškám. No, on se tomu teďka taky strašně diví, ale oni už jsou teď prostě takový jiný systém. Myslím si, že už jsou díl. A... Co myslíte, že je díl? Ty kredity? No. Jo. A kde je ta škola? Jako město, místo? Je v Praze. Je v Praze. Mm-hmm. Aha. Je to Karlova univerzita. Je to Karlova univerzita. Tak tam by mohli to. A na Karlově univerzitě se teď sbírají kredity takhle. To vypadá, že se tam chodí jako do loterie v podstatě. Ne, já se s tím nemůžu takhle prsit, protože vážně nevím, jako... Vy se můžete prsit jako mis. Naopak, vy se jako mis budete často prsit. Jak jste na to připravená? Se prsit? No, musím být. No, tohle musí být. To jsou ty mladé teorie, zajímavá zkušenost, musím. Jste na to připravená? No, já doufám, že jo. Už v té větě byla nejistota. Já doufám, že jo. No. No ne, tak ale nemusíte, když nechcete. Ne, tak já jsem připravená na to, na to prsení, ale nejsem moc připravená na to, že je tady spoustu lidí, který na to má jiný názor. No, podívejte, já třeba jsem připravený na všechno. Tak to je ideální. A to se tady neprsím, jako. Ale to musíte být. No, to se tady na tomhle křesle se neprsí vůbec nikdo. Ne, pro. Tak protože se tady prsíte vy. Já vám moc chci poděkovat za tohle, když nevím, co to je. To, já tomu říkám královský desert. Tady. Ale ve skutečnosti je to co? Štrudl. To jste ale moc hodná. Já na tyhle dezerty už můžu jenom koukat nebo je píct. Tak jsem vám jeden upekla. Počkejte, jako kvůli linii myslíte? No, kvůli tomu prsení. To jsme na tom stejně. Můžeme si dát jeden dohromady. A vy jste to sama pekla? Mm-hmm. Tak umíte? Mm-hmm. Ale pekla jsem to v hrozný rychlosti, tak doufám, že... Doufám, že to ochutnáte až doma. To ne. To musíme ochutnat už teď.
Ale vypadá to nadějně. Michale, chceš trošku štůdu? Dáš si, viď, no, já věděl. Tohle je na chlapech hrozně hezký, chlapi si dají vždycky. No, děkuju. Ale... Chce ještě někdo ochutnat? Ne, to jste dala mě, ne? My si takhle dáme. No, ale tak to jste moc hodná, to je moc milej dárek. Tak já to ochutnám schválně. Dobrý. Výborný. No, bych to se mohla udělat každý úterý. Jako pan Odvárka. Cože? Jako pan Odvárka. Jako pan Odvárka, no. Já bych vždycky řekl, pan Odvárka je tady, Andreo, máš to? Ale koukal jsem, tatínek měl radost, tatínek byl dojatej na mis, že jo. Ten to prožíval se mnou od začátku až do konce. No tak bude by ne, no tak ztrácí dceru, to není sranda, jo. To ty bys mohl znát, jaký to je, když takhle táta kouká, jak mu dcera dospívá. No, je to těžký. My... Je to těžký, a ale taky máme zkušenost mis, protože my jsme měli Art Production K a vlastně jsme ty misky začínali. Vy jste to dělali, organizovali. Takže já jich znám spousty a různě se vyvinuli potom. Vážně, no, tak jako jedna z nich je paní Bakalová třeba. Že? No, a jak vy byste se, Andreo, chtěla vyvinout? Nějak zvláštně. No, ale jak tak zhruba? Tak zhruba. Mám na rok na to o tom přemýšlet. Jo. A vy teď budete mít takový ty misácký povinnosti, že jo? Ano. Přinesla jste korunku, abyste nám ji ukázala, že jste pravá mis, jo? Abyste mi věřil. Vás taky učili nějaký ty komunikační takový ty, oni tomu říkají vždycky, rozhovor a tak. Snažili se. Jako, co to znamená snažili se? Jako samozřejmě se snažili, ale já když to pak vidím a slyším, tak se cítím taky na 14. Jo. Ne, a učili vás to? Oni to vždycky trénujou trošku. Jo, tak jo. Tak vlastně rozhovor tam při tom závěrečným na země lítá ten štrůdl. Na ně to dobře udělaný, no a... Ne, ale při tom večeru právě... No, my jsme toho moc nenamluvili. Ne, vy jste tam nemluvili? Ne. Vy jste neměli my takovou... jsme měli jenom... Ne, to leto se to změnilo a byla jenom soutěž. Něco jako Máme rádi Česko. Jo, takhle. Takže byste tam neměli takovou zkoušku malinko konverzace, ne. Nebo... A to bývalo vždycky. No, to radši vyhodil, aby to někomu neublížilo, že? Ale vy jste předtím byla taky ta rozteskávačka, jo? Byla. Jo, to jste řekla pevně. Byla. Jako to skončilo. Ale oni to nejsou... U nás se tomu říká mažoretky. Ale rozteskávačky znějí tak nějak... No, lepší zní mažoretka, ale já myslím, že tam je trošku rozdíl, ne? No, rozleskávačky dělají spíš takový ty komerční, že se svolají na fotbalový stadion a to. Rozleskávají, my jsme měli své mužstvo. Mužstvo to nebylo. Měli jsme tým. Ženstvo. A závodili jsme a byli jsme úspěšní. Jo. Kolikátý jste byli? No, když se v Praze pořádalo mistrovství světa. Dáme si, ne? Co? Jsme byli blbí a my jsme si nedali. Ale... Tak jsme byli první. Byli jste první? No tak gratuluji. A něco vám řeknu ještě, jo. Víte, co to je tohle? No, to jsou třásně. Jsou pompomy. Pompomy. Tak vy na to jdete takhle. Žádný třásně, pompomy. No. Ale já bych zkusil jinou věc. Tak vy to máte, že jo, v ruce. Vy to máte v ruce. Ne, ale... Že víte, jak se to dělá, že jo? Tak já bych vám dal tyhle dvě. Modré. A jste taková učenlivá, že jo? A tyhle bych dal tadyhle. Michalovi. No. On jak se cítí mladý, tak mu to nebude dělat problém. Ale my budeme asi potřebovat, aby nám oni zahráli trošku něco, na co tady může Andrea Michala malinko zaučit. Ale vysvětlete mu to, on to nikdy nedělal. On je zvyklý, že tleská jenom. Jenom třepete. Tak na to nám nemusíte ani hrát, hele.
No, ale tohle s tímhle jste vyhráli. No. Počítala byste no, mi to? Jistě. To už skončilo, jako? S tímhle vyhráli, hele. To je život. Nepočkej, nech si to. Ale je to hezký. Měli jste nějaký komplikovanější ještě tam? No, měli jsme. No tak ukažte něco. Ale tak to nejde, já mám tady uniformu. Já vám to podržím. Ne, já mám uniformu na sobě. Uniformu? No. Jo, jako když máte tohle. No a to bez uniformy, já myslel v sedě to jenom sedě. A jaký jako základní pohyb, jako? No tenhle. Takhle. No, to budeš dělat brzy samovolně. Já myslel, že jsou s tím nějaký triky ještě. No samozřejmě jsou, ale... No tak ukažte jako... jenom. V sedě se myslel. No tak to tak nebude. No to tak. No ne, tak udělám jako něco, co jste dělala běžně. No, ukažte něco. Já to zkusím napodobit. Tak pojďte se mnou. On to no, napodobí a tím jste z nejhoršího venku. No. No, klidně. Tak můžete to třeba zvednout na A tak oni jsou takový, že jsem měli bohatý. Se... No, pozor. To už jako to není tak zase. Michale, dáme si sami hlára, mámo. My jsme vyhráli mezinárodně. Mladá generace a mají k tomu věci, ale já vám ukážu něco, co nikdo neumí dneska už. Hele. Koukej. No ale musím vám říct, je to krásný život, když se dá s tímhle vyhrát, tak je to dobrý. No. A co by, viděla jste, co jsem to tady rozjel? No, no. To jsem koukala. Co? Jste koukala, ne? No a to jsem udělal jen tak. No tak já zkusím se zeptat, jestli nemáme ještě v týmu volno. A já bych nějakým žabařům nešel. Jako já, když mám tohle, já jsem zralý na mezinárodní kariéru. Můžu dělat různě, že jo? Předovala jste to? Jde vám to skvěle. Já myslím, že vy mě to předvedete. No tak já bych samozřejmě, kdybych tady... Já vám podržím tu korunku, to musí stát si, u toho, si to dej na hlavu na chvíli. Dej si to, kde si to dáš, no. To. Nebojte, já jsem jich měl v ruce hodně, my jsme je vyráběli. No, on je vyráběl. To není... To ty jsi s tím nemohl na ty oslavy Karla IV. No. Ne, on vám to podrží, až si chcete, tak můžete no. Vstát. No, já ani nechci. Kažte. Jako vstát, že můžete? No. Jako já klidně stanu, ale... No, tak to rozjedeme spolu, pojďte. Ukažte, no, tak no, dobrý. No, on je dobrý na to, aby nám to podržel a my si to dáme. Tak. A jede. Let's go.